Oj. Chubby bunny. Jako já to mám jeden a už tomu narovnou. Chubby bunny. Jak ono mluví, to prostě normálně ne. Dělej to, Bob. Ne. Sánko, ty jdeš taky, že jo, potom? Ty mám narvi to tam, To nesměj nejde. se. Chubby bunny. Chubby bunny. Jo. Protože si zpíváš. Yes. Fuj. Tak si to sem. To nejde. Takový zubr, ty vole. Ještě to řekla. Chubby bunny. Pocítě šlina. To bych chtěl kapesníky tady. Chubby bunny. Nejsou už to kapesníky. Chubby bunny. No to tím jazykem roli úplně dozadu. Má taky no. Mě to zase nepletu totální Neky, kolik máš? 4? Tady už. Jo. Mám 3. Chubby bunny. Ty vole, nesmějte se. No to uvidíme, až to bude chtět ty princezna. Chubby bunny. Mušlička si to. Fuj, ta selina, vole, utři si to, to je páni mrtko. Kolik mám? Teď děláš pátý. Ale dělej. Chubby bunny. To nož to máš? Chubby bunny. Tyhle, každý si připrav ty permanentně kapesníky, tyhle. Přesně jsou tu 3 pro. Ne, 2 jsou tu. Chubby bunny. Který vyhraje, tak půjde potom s tím, co vyhraje u No vás. jasně. Chubby bunny. 6. To ukazujte, když tak naprosto. Taky mega nádor. Chubby bunny. Dělej. Takže ty to je venku. Ale 3 minuty a čtvrt, jo? Dělej. 6 jich máme, že jo? 7. Fuj, to je tak Od nechutný. těch zubů, ty vole. Tady máš pěsku. Ty vole, my jsme tady, vole, Kláro. Otoč se nám na kameru. Dělej, podívej se svému stínu. Chubby bunny. Máš 7? Hm? Ty krávo. Zkusme to potom ještě s těma dlouhýma. Jaký to nazývá? No, s těma dlouhýma to asi nepůjde, ty vole. Kláro, dělej. A může Já další. se kouknu, jak jsou velký. Jo, jo. Bylo ještě rozumně. Já to budu. Ale to je pesník. Chubby bunny. Co si děláš, pardon, no, ty vole. Ale je to trošku rozdíl. Jako 7. potom si to na dva. To zkusíme. To už 8. Teď máš 8. Já už mám 8 hubě, takže teď dělá 9. To už to. To už tam nedáš. Ne, no. Ten už to nedá. Ty už tam nedáš. Chubby bunny. Jo, hrozný dávivý reflex. Já taky. Jo? Mhm. Já kdy, no. 10. Jo. Ty vole, Kláro, kdyby si se nesmála, Jo. vole. 5 minut. Chubby bunny.
To vyhodím, jo. Jo, Dáme no. do koše, ne? To spálíme. No počkej, až tam budou ty obtízky, my jich rovná tak jako. To už neřeknu. No? Ne, zkus to říct. To už ne. To už neřeknu. Já musím, no. Tady máš misku, kam jdeš? Tady do misky. No a tady vyhodí z okna. Ty vole, tak to vykop do toho papíru! Já tě registruju. Co by bylo 11, no? No, to stačí, ne? To by bylo Ty ještě zkus